Tak co tam máš, Říšo? Máš tam nějaký papání? Jo. Máš tam mandarinku a teď ti to všude. Mňam, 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 veď. To dobroučký. Mňam, mňam, mňam. To dala máma do brůdku. Papáš. Ale pochopil, na co to je? Pochopil, že do toho má hryznout. Ríšo, je to dobroučký. Mňam, mňam, mňam. Ještě dáme. Do brůdka, veď. Jak mámě papa? A jak jsi veliký, Ríšo? Takhle. A máš starosti? No veliký starosti máš, no jo. A jak děláš, vařila myšička kašičko? No tam ne, položí, ano. Vařila myšička kašičku na zeleným rendlíčku. Tomu dala, tomu víc, tomu málo, tomu nic a na toho nespila, tak vyšel do komůrky spapat všecko, co tam zbylo. Ještě dáme do brutu. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, veď. Táta, jo. Máma je ta hodná. Mňam, mňam.